Ahoj, já vás vítám u nového videa z Minecraftu Pocket Editionu, dneska už u třetího dílu, konečně. A dneska začínáme na nějakém divném místě. Určitě se budete ptát. A dneska to bude spíš takový otěžení. A už to vidíte. Trvalo mi to hodně dlouho. Potom jsem jednou umřel, ale já jsem to neuložil. Ale nevykopl jsem je a nechal jsem si je na video. A ještě pak máme tam dali po cestě. Ty. Budu chytrej a udělám jednu věc. Dám si to k těmhle věcem. No, už toho mám trochu víc. A máme kobyl generátor, no. Já vám to všechno ukážu za chvíli. Tady zlato, tam ho mám taky docela dost. Tady to je hrozně obrovský. Ty. Ty wow. Já nevím, tak já jdu zkusit štěstí. A to budu kopat tady se mi líbí víc. Ne, uhlí. To si děláte ze mě srandu. Já už to s tím nebudu štvát, já to je vykopu celý. Už nejdu pokoušet štěstí s lávou, jako tady s tou. Já jsem... Bo já od toho to asi nevím. Já jsem právě musel jít, že už jsem ten bridge dokopal, tady přesně na tomhle místě, já jsem šel. Tam ty diamanty jsem nechal být na video. Taky už takhle je tam mám celý den, úplně, fakt v reálu je tam celý den. Protože já jsem hrál ve škole a tam jsem čekal, než zazvoní poslední hodina a půjdem domů, abych mohl natočit tohle video. Tak a teď to točím celé dost pozdě už. Ty vole, děláš si srandu. A teď to musíme zase pomalinku povodnášet. Já asi je přidělám na... Jo. To je vždycky. No to nechám. Ty jo, doufám, že to trefím. Protože jste umře s 25 diamantama. Jak vám to říkám, co na i nedat, ale já to fakt budu muset tak číknout, jestli umřu.
Jo, tady jsem. Už vím, kde jsem. Já tady chodím v kruzích, já jsem tady pakl. Ich bin packing. To bylo německy, já jsem pakl. Asi. Ne, tohle místo ne. To ne, to je to druhý. Bude se hodit. Wow. Až se dostanu na povrch, budu šťastný. Co, to už je 6 minut. Kéž byste věděli, jak jsem rád, že jsem nespadl do lávy. Tady se mi Tady v tom místě jsem mi před videem vysoušel tu lávu. Jo, už vím, jsem. Jo. To už ví asi každý. Ty váho, fakt. No, to se dostanu do nějakých jeskyní. Jako já už jsem tady od konce minulýho dílu, já jsem pak sem šel. Ty boho. Já udělám asi jednu věc. Za to se vám lidi doopravdy omlouvám. Nebo nic, radši nic. Já vám to střihnu. Takže... Čus a za chvilku jsem svět. Jo, dobrý. Trvalo mi to asi 5 minut jenom. Dostal jsem se odtamtud. Mezitím jsem si udělal kyblík a dal do něj vodu, protože tam byl jeden pramínek. Je vesnička. No a jen tak mimochodem. Můj skin. Pěkný, co? Když jsem měl Steve, ale ten se mi přestal líbit. To. Tady, jo. Tady z toho udělám ten domek. To zasypu. Tady je kobl generátor, podívejte. O, tam má teď jen kobl věci. Ale na tohle jsem pišnej nejvíc, když jsem tady dělal tohle. Pak takovýhle můstek s tímhle, tak jsem chtěl dát cestičku. O, tady to je hovadina, abych mohl takhle sem líst. A jedinou věc, kterou vám chci ukázat je
Moje věc, kterou jsem vám dělal na konci minulého videa. A dneska tam ještě zadám, že dneska by to měl být stejný. Na začátku videa to budu ukazovat, ale to máme ovce, to mojí spláceniny. Jo, ale už se mi to daří. Tak jo, a už jsem vrátil, co jsem si vzal. Tady to nebylo stejně zkoušení a tady jenom v okno chybí. Ty wow. První věc, co jsem měl uklidit, hotovo. Já jsem ale pako. No. To je jedno. Ty vole. Já mluvám za to slovo, ale jako... Jo. No. Chuj. Ještě mi chybělo železo. Mám jen 2, to je jedno. Takhle už je brutální místo. Tak jo. V dnešním videu jsem toho nedal moc, ale zales. Já si jdu dělat věci a hned udělám pár jdu si nakopat dřevo a hned jsem zpět. Čus. Tak jo. Tohle. No. Počkat. Jo, dobrý. Sekerku mám, meč mám, krumpik. Sekerka, meč. Já dáme patičku. Uděláme jeden chestplate. OK. A teď už asi... Ale mám za strach s tím chestplatem, že jak budu hodit těžit, tak spadnu do mě. No. Každopádně já jsem dělal to docela pěkný čísílko. Tu dělám takhle, aby mi zbylo. Bych měl pořád nějaký. Ještě 3 jenom mi zbydou, tady ty. No. Já už nevím, co bych mohl říkat dále. No. Že v příštím videu brzo uvidíte nějaké pěkné věci. Že se budu hodně, ale vážně hodně snažit to předělat tady to. Budiš, já nejdřív udělám vchod, tady, no tady to bude jako veranda, ale že vchod bude tady. Tím oknem bude vchod. Potom bych mohl udělat nebo spalej ty cesty vesničanům, protože tady to bude libový. Tady ta cestička, to je jediný. Že já chodím buď takhle, nebo tam tu houbu budu muset skácat. No. Tam si držím nejlepší vesničánky. Tady to je dobrá věc, která se mi líbí. Jo, už máme i postel. Ale my vždycky mineme noc.
mineme vždycky nocovou chvilinku. Že já buď začínám natáčet, protože není noc. Tak já bych mohl asi skončit. No tam byl první pokus když jsem měl Optifine, tak jsem tady na tom světě pak zkoušel ještě něco. Moc mi to nefungovalo. Ty jsem to i natáčel. A dneska je 11.5. Vidíš na hobě. Jo, a tamhle nahoře jsou díleři. A tomu tak říkám, protože tam měli tam trávu. Tráva jim tam rostla. Jsem to ukázal kámošům a oni díleři. No, prostě kámoši. A podívejte, až to dostanu. Co? Co mě zapálilo? To bylo teda velice zajímavá věc, co mě do háje zapálilo. No, prostě do příště budeme mít, jo, tady jsem si přepaloval chvilinku pak a do příště budeme mít nový věci, jo, máme 2 emeraldy díky pěkným, hodným vesničákům. A ten dům budu ho stavit až natočím video, tak já sestřihám to a tu studnu celou zbořím a postavím ji od znova. A půjdu slajmy. Takže co mám ještě? Jo. A bude to docela pěkný, a takže u příštího videa čus!